Tady je něco. Tady je mezera na to. Je tam mezerka? Mhm. Jo, vidím, on tady je otvorný do těla, no. No pojď z té strany, bo ty jsi štivci, no tam by měl být štivají. No, tak z té strany, stejně mírně, ať to jde. Tady někdo už to tu štípá, no. Patrně no. V rohu. Co jste mi kdo hraval už? Tak pozor, to může být štípí, no. Tam ne. Rovná problémy. To máš udělané nájezdy, víš, na majzlík. To tak bylo i na tom minule. Dobré, tak účel vytáhni. Uvedneš to? Už za to. Připačím to. To se zapíču. Počkej, točíš to? No, můžeš. Milion shlednutí jdem na půl. Už to celé zvednout? No zvedni to, neboj se. Jinak nevypadne, vole, celé. Nic nevypadne. Pusto, pusto. Držíš to? Pusto. Pušťám. To puštěj. Do piče. Máš tu bordel všude. Jste povali asi zbytečně, si myslím. No. Ne, my jsme to nemohli, my to nemůžeme rozpojit, víš toto. Svíno. Není tam vidět na tvý líčky? Ne, tu máš přepašku, ale... Svolně. Nejde. Ukaž, počkej, tady to střepla. No, vidíš velkou píču. Počkej. Zapni si druhé světlo, jinak ti svítí dopředu. Já to zase na píču vidím. Je vidlička. Počkej. Zavídem, potočím. Ještě nehneme. Jsi si točil ještě dneska. Ještě dneska. Či? Dneska si točil i motor. Ještě. Ještě dneska. No. Jo, tam vepředu se to příčí někde. Či tam taká vůle, kůle? Protože teď není musel zjede, jak to má být, víš? Už ne... Ale v pohodě to, to by nemělo vadit. Nešli dostat do řady, ty kurvy. Jedna vidla, ale tam na tu druhou není vidět. Stará se to musí stěpat ten teklo, tak či to. Není to sedlo? To je výdolka tady. No to je na tu ne? Ne, to je na to, co jsme se dívali, dvě strany. Tam máš tišnou bolo, to bylo. Kurva, do píče. Či to je tak za rozpleže? Musí být někde vybrání. Ne, tady musí být někde vybrání, vole, na to. Oni to tady všude dělají, vole. Ale to už je to rozlepené.